Svedlund, Kružík, proti Kružíkovi. Krásný gól, Daniel Kružík prostřelil Zdeňka Kutláka a pak poslal kotouč do horního růžku. Brány. Macháč, to vypadalo zajímavě. Lozova rána z otočky. A kde je kotouč? Chváčov nemám pod kontrolou, ale začíná tady první přesilová hra českobudějovického motoru a Čáp. Chyba Čápa v obraně a střela Jakuba Strnada. Čáp. Čápova střela končí v bráně, ještě tam byla asi teď. Václava Nedorosta a je vyrovnáno. Česnát vedoucí branku, kterou teď může dát na druhé straně Matěj Pekr, jenže. No ale pozor na tuhle chybu v rozehrávce Kladna. Přikryl Štindl, to je gól kladenského týmu, dává ho Jakub Strnad. Poté, co tečuje střelou Petra Štindla a Kladno využívá přesilovou hru. Minutu a 6 sekund před koncem trestu Zdeňka Kutláka. No a pozor, situace 2-1. Čermák a Nedorost. Čermák to vzal na sebe a nakonec to bylo, nebo byl to nejvíce, nejlépe efektivní krok, který mohl Miloslav Čermák udělat, protože Heřman a Martin Heřman překonává Lukáše Cikánka, České Budějovice jdou do vedení poprvé. Cikánek vyrazil. Ještě pálí Filmen, ale pouze nad bránu, tohle bylo podstatně nepříjemnější. A prostor. No a tohle také vypadalo hodně podobně jako před chvílí nad. No a Václav Nedorost to trefil výborně ke vzdálenější tyči. Motor se ujímá dvou gol. Čermák, pozor na Vampolu, Cikánek. Přikryl, ne. No a tohle vypadá zajímavě, Strnad. Macháč, Štindl, vylepšil pozici Hořavovi, ale ten trefil pouze. A tohle příležitost pro Kloze, který ovšem trefil